Ahoj, vítám vás u dnešního videa ze hry Palia. Na úvod si hru představíme, potom se společně zaregistrujeme a začneme společně hrát. Palia se může takhle na první pohled zdát jako MMORPGčko, ale není to klasický MMORPGčko, nejsou tu žádný příšerky, které byste zabíjeli, nejsou tu žádní bosíci. Je to spíše taková dobrodružná hra, taková spíše simulace života, bych řekla. Pokud máte v MMORPGčkách rádi kraftění, tak je tahle hra určitě pro vás, protože v této hře jde hlavně o kraft. Neustále něco těžíte, neustále něco sbíráte, chytáte, stavíte, takže pokud rádi kraftíte, je to určitě tato hra pro vás, doporučuju. Mě osobně třeba strašně baví. A pokud nesnášíte kraftění, tak tahle hra pro vás fakt nebude. Protože bez toho kraftu se vlastně neposunete nikam. Neustále tu rybaříte, neustále tu těžíte dřevo a neustále tu něco chytáte, sbíráte. Takže takhle jakoby, bych asi popsala tuto hru. Hra je zdarma. Odkaz vám dám do popisku videa a tam si hru můžete stáhnout, můžete se do ní zaregistrovat. A pokud budeme mít štěstí, tak se tady na serveru potkáme. No, ale já už to nebudu dál zdržovat, přesuneme se k registraci, ať můžeme začít společně hrát. Tak, tady máme oficiální stránky Palia. Tu samozřejmě, jak už jsem říkala, dám do popisku videa, kdybyste si chtěli zahrát. A jako první je, že se zaregistrujeme. Jako první zadáme e-mailovou adresu, tu já vám tady skryju, protože nepotřebuji, aby mi tam chodil spam. Dále si dáme na naše jméno. Já si tam dám takhle, protože když už je to účet přímo na videa, tak ať to má stejný jména. Tady si nezapomeňte dát heslo. Tady ho napíšete jednou, tady ho samozřejmě zopakujete a tady si dáme datum narození. Tak, tady já si vyplním Německo, protože bydlím v Německu. Tady do referral kód, já vám tady to skopíruju, protože to je můj kód, takže budu samozřejmě ráda, když mě tam uvedete, jakože přeze mě jste zaregistrovaní, protože já z toho dostanu nějaký dáreček. Tady si můžete zaškrtnout, jestli chcete dostávat e-mailem nějaký informace ohledně updateů nebo nějaký jakoby nabídky. To já asi úplně nepotřebuju. Každopádně tady musíte zaškrtnout, že souhlasíte s pravidly a potvrdíme. No a teď v tuto chvíli vlastně vás to přihlásí tady. Tady si hru stáhnete, já už ji mám staženou, nainstalovanou, takže to já dělat nebudu. A teď se vrhneme na potvrzení e-mailu. Pokud vám nepřijde e-mail do normálně do pošty, tak nezapomeňte zkontrolovat spam, kliknete na verify a v tuto chvíli máme účet potvrzen. Přihlásíme se. Now where should I start? Tak a tady si vybereme vlastně pohlaví. Máte tady buď pánskou postavičku a nebo dámskou postavičku. Já samozřejmě hraju za ženský, takže jdeme dál. A tady si teď vytvoříme, jak bude vlastně naše postavička vypadat. Zatím vypadá úplně katastroficky, to jako bez debat. Každopádně vybereme si teda tvář. Já zase nechci, aby byla úplně stejná jako ta první, tak já si vezmu třeba tuhle. Tady si ji zesvětlám trošku, protože já jsem takovej sejr. A oči si dáme, já nevím, já bych si tentokrát mohla dát jiný oči trošku. Mně se docela líbí ty mod. A dám si tyhle. Tak, tu máme náš hlas. Sram asi tenhle. Přijdeme na vlasy. A vlasy, já teda mám ráda samozřejmě dlouhý vlasy, já nemám ráda krátký vlasy, to je hruza, ok, to ne. Já teda mám normálně tento cudík, jak jste si mohli všimnout, a asi si ho dám znovu, protože jinak jsou tu ty vlasy takový, já nevím, mně se moc jako popravdě ty vlasy jiný nelíbí. Ještě bych jí mohla tohle, to je takový jako ještě, co se dá přežít, ale dám jí zase asi klasicky tyhle.
A tentokrát já si asi možná nějak nakombinuju. Já nevím. Asi si ji nechám takhle. Ono se to dá kdykoliv ve hře změnit. Takže když nebudete spokojený potom po čase, tak si to můžete změnit. No, tady máme masky, tu máme jenom brýlety, já si dávat to nebudu. A teďkon tu máme oblečení, takže já si vezmu, nevím, mně se tady ty oblečení tak jako nějak úplně extra nelíbí. Není tu moc oblečení, který by byly který by mě zaujaly. Každopádně asi si vezmu takhle tohle. A tohle to si vezmu. Vezmu si to v, co já vím, asi v téhle barvě. Přijdeme na kaťata, tady to bude asi rychlý, protože ty kaťata... já nevím, ty oblečky ve hře jsou příšerný, jako abych pravdu řekla. A samozřejmě si můžete oblečení i potom vyrábět. Já ještě jsem se nedostala k vyrábění oblečení, teda nevím. Já jedu tak, jak zrovna na co mám chuť, jo. Já jsem teďkon zasekla na jedné hádance, kde musím doplnit spoustu věcí. Takže teďkon hodně vlastně farmím, levelím ty jednotlivý crafty, to rybaření a tak. A asi si vezmu, já nevím, já fakt nevím, ono mi přijde, že všechno takový hrozně divný. Ale asi si vezmu tohle. Tak a teďkon tu máme takhle vlastně nějaký jakoby make-up, který není úplně kdo ví jaký, takže já nevím, já si dám asi toto, i když toto není špatný, ale ono to nejde moc vidět, dám si, hej. Dám si asi toto. Tak, finish. V tuto chvíli je naše postavička hotová. A tady... Tak, tady si vyplníme zase klasický packa gaming, ať když se potkáme ve hře, ať mě poznáte, ať se můžeme pozdravit, zamávat si a tak dále. A pokračujeme. Time for you to go out into the world. I have high hope. Tak jo, jsme tady. První človíček, kterého poznáváme, je tadyhle Gina. A já tady tu hru vezmu úplně formou let's playe, budu natáčet úplně všechno, možná budu stříhat jenom takový ty třeba dlouhý vzdálenosti, když někam budu muset doběhnout. Nebudu to nějak přikládat, prostě budeme společně plnit questy. Tutoriál mi nemusíš ukazovat. Ten já už nepotřebuju. Každopádně, jak si můžete všimnout, vítejme v Pali. Máme najít Ašuru v Kilimě, takže... Ježiš, já jsem zapomněla, že nemám ještě glider. Já už jsem chtěla lítat. Chtěla jsem lítat. Každopádně, tutoriál si prosím vás, pokud to hrajete poprvé, nepřeskakujte, jako jsem si ho přeskočila já tou fajfkou, protože ten tutoriál vás hodně naučí, bude vám ukazovat vlastně, jak se to ovládá, bude vám ukazovat, co a jak.
Musím říct, že na to, jak já nemám ráda hry, které jsou v takhle vkreslené grafice, já mám raději hry, které jsou v té reálnější grafice, které vypadají fakt jako reálně. Tak se mi Palia strašně líbí. Já jsem ji našla před asi měsícem někde na TikToku, mi vyskočilo videjko a hrozně to zaujalo. Takže jsem si to pak další den stáhla a hraju teda docela dost, jakoby si myslím, že závislačím u toho, ale já u toho dělám ještě dalších milion věcí, jo, takže kolikrát mi třeba uplavou i ryby a podobně, takže tak. Kdybyste měli nějaké dotazy ohledně hry, tak pište do komentáře, já se vám na ně budu snažit třeba v příštím videu odpovědět, pokud teda samozřejmě budu na ně znát odpovědi. Ještě za ten měsíc si jako netroufám úplně říct, že bych byla nějaký profík v té hře, že bych jako všechno znala, ale pokud to bude v mých slách a budu na to mít znalosti, tak vám samozřejmě ráda odpovím. Pokud to bude něco ohledně questů do budoucna, tak všecko to bude na videu, budeme to postupně všecko společně natáčet. Tak, tady jsme se seznámili s Ašurou a ten nás posílá za Hodary. Otevřeme si mapu, klasicky Mkem, a tady můžete vidět vlastně vykřičníček, kam vás quest vede. Teď nás vede vlastně do našeho domu, kde budeme bydlet, kde si budeme stavět vlastně vlastní domeček, budeme si ho různě zutulňovat, takže toto místečko si zapamatujte, tam se budete často vracet. Aha, tak už vím, proč je to zničený. Já jsem si říkala, proč je to zničený. Tak, tady máme Hodariho, se kterým si musíme pokecat. Já tady klikám vždycky úplně random, jo? Takže si nějak jako nekoukejte na to, co já tam odpovídám, protože fakt jako klikám prostě kam zrovna mám chuť. Tak, máme za úkol vyčistit nějaký prostě tady tři předměty v tady tom, v té ohrádce. Když si takhle zmáčknete háčko, tady vidíte vlastně náš pozemek, tady potom si to budeme moct postupně odemykat. A vlastně, když se řekne, že máte něco udělat v tom, plot, tam je from the plot, tak to znamená, že máte něco na svém pozemku udělat. Tak, Rkem, když podržíte, tak vám vyskočí takovéhle okýnko, vy si vyberete buď krumpáč nebo sekeru. No a vlastně máte za úkol teďkon odsekat tři tyhle ty, jak to říct, ty zříceniny, takový, jakoby, no, vlastně ty trosky. To máme. Pokecáme zpátky s Hodarym. A máme tu další úkoly. Máme položit vlastně na pozemek work table, který můžete si všimnout, mám na dole na slotech na sedmičce, takže když si kliknete na sedmičku a kliknete myší, tak se vám takhle ukáže vlastně jak ho, nebo kam ho položit. Já si ho položím tady sem, ať nemám ty domečky úplně stejný, protože na druhém účtě ho mám tamhle na druhé straně. No a teďko máme vlastně přejít k výrobě. Máme tady vyrobit čestku, na kterou potřebujeme dřevo, takže se vrhneme na těžbu dřeva. Co budu prostříhávat, budou asi takhle ty těžby, když teďko víte, že mám natěžit, já nevím, 10 dřeva, tak abyste nemuseli koukat, jak tady hrubu strom, tak prostě střihnu ty a uvidíte, až když už budu mít těch 10 dřeva a půjdeme to stavět. Vyrobíme. Zase položíme
dám si to hnedka vedle. A dál máme postavit stan. Takže se podíváme, co potřebujeme na stan. Dřevo a tady ten fiber. Fiber je z těchto keříků, takže posekáme keříky, posekáme stromy. Jo, můžete si všimnout 6 fibrů. Tak, teď už bychom měli mít všechen materiál, takže postavíme si ten stan. Jen teda nevím, jestli se nám sem bude vejít, protože není úplně nejmenší, ale jo, vejde. Postavíme ho zatím sem. A teďkon si máme popovídat s Aunim, takže vyjdeme ven, necháme... Jo, počkat, on je vlastně tady. Já jsem zapomněla, že na začátku oni nás navštěvujou. Jo, co to bylo? Kam se klouzel Auny? Tak, Auny je další obyvatel městečka. Se všemi těmi obyvateli si musíte budovat reputaci, protože s tou reputací vám budou dávat další úkoly a budou vám dávat i nějaké dárečky. Tady, když se podíváme vlastně sem, tak tady se vám budou ukazovat obyvatelé. Tady to je vlastně vaše reputace a tady se vám ukazuje, když vlastně naplníte tu jednu lištu, tak se zde stane dvojka. Potom tady dostanete klíč od jejich domu, tady dostanete nějaký dáreček. Tu reputaci vlastně zvedáte tím, že pro ně plníte úkoly, ale každý den v pravém horním rohu si můžete všimnout toho času, kdy je den a noc. NPCčka tady chodí i spát, takže pozor na to. A vlastně každý den, ten herní den, si můžete s každým tím NPCčkem popovídat. Jo? Tam většinou je taková modrá bublinka u toho jména. Když takhle k němu přijdete, tak tady se objeví vlastně možnost komunikace a je tam taková modrá chatová bublinka. Tak to znamená, že jo, takhle vypadá, že si s tím človíčkem můžete ještě dneska popovídat. Jo? Takže s těma třema si můžeme popovídat ještě dneska a tím vám roste ta reputace, ale můžete jim denně dávat i dáreček. Jo? Takže když třeba, já nevím, dřevorubci přinesete dřevo, jo, tak vám zvýší reputaci. Kuchařovi donesete nějaký jídlo, rybáři donesete rybu a tak dále. Tak, tady máme teď poštu. Tak si ji přečteme, vyzvedneme si, už tu máme i prut. Tady máme luk, máme tady recept a šípy a samozřejmě recept na ty šípy. Tak, Auny, ještě furt něco otravuje. No a teď vlastně máme opustit pozemek, ale než opustím pozemek, tak já si uložím tady nějaký věci do inventáře, protože ten inventář je opravdu bídnej a vždycky na něj trpím, strašně na něj trpím. Tady se najím ještě. Jezením jídla si zvyšujete tady ten fokus, díky kterému potom rychleji skillujete. Takže jeste jídlo. No, jdeme ven. Tak, jsme zpátky ve městě a tady si můžete všimnout, že se máme poptat Ginny na nějaký artefakt a máme si pokecat s Badru a s Retem, takže si je najdeme na mapě. Tady nám někdo spí, ty postavičky ještě nejsou viditelné, protože ještě neznáme. Jo, známe tady tu, takže už je tam ukáz, nebo je tam jeho avatar. Tady tu ještě neznáme, ale víme, že to je Badru a Badru je zrovna vzhůru, takže se vrhneme za Badru. A doufám, že nám neusne, doufám, že zrovna vstává. Tady je zrovna další postavička, takže vám ukážu, vlastně tady ji vidíte, že ještě nemá, je tam jenom siluetka. Takže když si s ní popovídáme, seznámíme se s ní, tak tady se vidíte, objeví každý den tady ta ikonka a když kliknete, tak vlastně se vám zvyšuje tím reputace. No a teď, když už jsme se s ní seznámili s tou Sifu, tak už máme i její avatar tady. No, ale já mám takový pocit, že Badru jde zrovna spát, protože on je v té budově. Badru, sakra. To nám nedělej, já nevím, možná nám usne, než tam přijdeme, ale za chvilku je den, takže by neměl spát moc dlouho, pokud opravdu spát půjde. Ježiš, já vždycky
Já budu vždycky teď, no, budu mít zlozvyk, že budu skákat z vysokých těch. No, šel spát šmejt jeden. Ach jo. Tak jdeme za Ginou, jdeme za Ginou. Ona, Gina zmizla. Gina zmizla. Takže budeme muset počkat, až bude ráno, nedá se nic dělat. Každopádně tady máme tady news, takže ty si můžeme klajmnout, vybereme si je. To je takový dáreček. No a než se nám obyvatelé vzbudí, tak nevím přesně, jak dlouhá videa budu z této hry dělat, protože vy, co mě znáte delší dobu, tak víte, že já nerada stříhám dlouhý videa. Takže si vždycky uděláme možná takový 15-20 maximálně minutový videjko, kde si ukážeme vždycky nějaký ten postup. Vždycky si budeme ukazovat, co v těch questech dělat. Ať když tak víte, kdybyste něčemu nerozuměli. Já se budu pokoušet to dělat hodně srozumitelně, hodně pochopitelně, aby to pochopili i mladší hráči, protože si myslím, že tuto hru budou hrát hodně mladší hráči. Tak pokud neumíte třeba anglicky a jste líní to překládat, tak já se budu snažit, abyste to tak jako viděli, co v těch úkolech dělat. No, za chvilku bude svítat, takže já se pomalu přesunu k domečku, kde bydlí Gina. Ať ji rovnou potom odchytíme při odchodu z domu. No a Gina vstává s kohoutem, protože jakmile zakokrhal, tak Gina vylezla z domečku. Tady se seznámíme s Heklou, což je takovej Ginin robutek. A jdeme si pokecat s tou Ginou do questu. Rovnou si s ní pokecáme, ať se nám zvedá reputace. Tak, teď se přesuneme dolů za Badru. Ježíš, já jsem zapomněla, že nemůžu lítat. Já si nezvyknu. Já si prostě nezvyknu. Ach jo. On potom v určitý části dostanete glider a můžete plachtit. A já, jak jsem rozmazlená jim teďkon, tak všude lítám z každého skokánku. Je to hrozný. No, tady Badru ještě chrápe. Takže než se nám Badru vzbudí, tak si tady vezmeme, jestli tady ještě je, questík od Auniho. Tak, chat with Auni. Rovnou si s ním pokecáme. Pro Auniho potřebujeme chytit motýlka, takže tady vlastně, když podržíte R-ko, tady máte takovouhle kapsičku na pásku a tou se vám zvedne také ta taštička, co máte tam na jedničce. Musíte to hodit po motýlkovi, dokud takhle nelehne. Jsou motýlci, nebo je hmyz, na který to musíte hodit vícekrát, protože vám jinak uteče, uletí, takže pozor na to. Tady to teda odevzdáme. No a vzhledem na to, že Auni už se mezi tím probudil a už je na cestě pryč, stůj ty zmetku, tak za ním takhle doběhneme a odevzdáme mu jeho motýlka. Hej, stůj, stůj. Tak. Každý to NPCčko se vždycky ráno budí a jde na svůj post. A teďkon ještě, než něco začneme, tak tady se seznámíme s Delilou. Ať známe ty obyvatele všechny, protože budeme potřebovat znát všechny obyvatele. A tady se seznámíme s Nájem. Tak. A teď už se vrátíme tadyhle k tomu Badru, protože s ním si máme popovídat ohledně zahradničení. Badru, stůj, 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 stůj. Tak, Badru, sakryš. Potřebujeme se naučit zahradničit. Děkujeme. Rovnou si s ním popovídáme. To pokecání s tou modrou bublinkou doporučuji opravdu každý den dělat, protože vás to bude posouvat v těch reputacích a bude vám to potom dávat questy. Tak, teď máme ještě najít Hereta. Heret je teda tady, takže rychle zaběhneme za Heretem. Tak, Heret by nás měl učit vařit. Tak zase pokecáme.
Tak, vzhledem na to, že tohleto videjko je už docela dlouhý na můj vkus, tak to ukončíme. Do komentáře mi určitě nezapomeňte napsat, zda se vám toto videjko, tato hra líbí, zda vás to baví, abych věděla, jestli pokračování natočit. Pokud vás hra zaujala, tak nezapomeňte, odkaz na tuto hru máte v popisku videa. A pokud mě chcete podpořit, tak budu ráda, když si v popisku videa skopírujete zvací kód, který potom zadáte při registraci, jak jsem to ukazovala na začátku. Moc krát děkuji za zhlédnutí, za vaši podporu, mějte se krásně. Ahoj!